Vítejte ve Veganlandu, autentická vietnamská vegan restaurace v srdci Prahy. Nabízíme širokou škálu chutných vietnamských pokrmů, které potěší vaše chuťové pohárky a zároveň jsou šetrné k naší planetě. Naše tradiční vietnamská polévka pho je bohatá a aromatická. Kombinace dlouhovařeného vývaru, jemných rýžových nudlí a vonavých bylinek vytváří komplexní chuťový zážitek, který musíte vyzkoušet. Bun cha and bun bo nambo jsou další z našich oblíbených pokrmů. A veganská verze s imitací masa je podávána s rýžovými nudlemi a zeleninou, což zaručuje vyvážené a syté jídlo plné svěžích chutí. Veganland je ideálním místem pro rodinné setkání anebo pro rychlý, chutný a zdravý oběd v centru Prahy. Nabízíme celodenní samoobslužný bufet, rozmanité menu, které uspokojí každého člena rodiny, včetně dětí. Přijďte si užít skvělé jídlo s vašimi blízkými. Jsme přátelští k domácím mazlíčkům, takže si můžete vzít své chlupaté přátele s sebou. Veganland je místem, kde se můžete cítit jako doma, ať už jste s rodinou nebo s přáteli. Ve Veganland se snažíme podporovat zdravý životní styl. Nabízíme nejen chutné jídlo, ale také informace o zdraví, veganství a přírodní medicíně. Přijďte se inspirovat a objevte nové možnosti. Veganland se nachází na Karlově náměstí 315/7 v pasáži Charitas v Praze. Jsme otevřeni od pondělí do soboty, takže nás můžete navštívit kdykoliv během týdne a vychutnat si naše lahodné pokrmy. Děkujeme, že jste se k nám připojili. Těšíme se na vaši návštěvu v Veganland, kde společně můžeme přispět k lepší budoucnosti pro naši planetu a pro budoucí generaci. Přijďte a zažijte veganskou kuchyni jako nikdy předtím.